Zen. Díky unikátní technologii odolá špíně a není na něm vidět pot. V bavlněném oblečení Citizen budete celý den vypadat skvěle. Vyzkoušejte Citizen. Oklepeš se ze všeho. Jsem jenom trochu zastřinul. Jistě, samozřejmě. Maminko, nabídněte panu Marešovi. Banány v čokoládě? Děkuji, mám něco novějšího. Taky banány, bílé. Střihni si novinku, banány bílé.